dnešní volební valné výroční hromadě sboru dobrovolných hasičů Poříčí nejen jménem svým, ale i jménem celého výboru. Děkuji vám, že jste vyhověli našemu pozvání a dostavili jste se v tak hojné počtu. Srdčí a hasiči, milí mladí hasiči, dovolte mi, abych vás zde v přítomné, v krátkém vystoupení seznámil se zprávou o činnosti našeho sboru v minulém roce, ve kterém se více zaměřím na oblast kulturně společenskou a brigádnickou. Sportovní souhrn nechám opět jako i v loňském roce na pánech Petru Bešovi a vedoucí malých hasičů a Martinu Kantnerovi, zástupci dospělé části pořížského hasičstva. Já děkuji našemu jednoteli panu Václavu Křešíčkovi za jeho zprávu, za přednesení jeho zprávy a další bod našeho programu je zpráva o činnosti družstev mužů a žen našeho sboru dobrovolných hasičů Poříčí za opět období, kterou přečte pan Martin Kantner. Vážení členové, vážení hosté, který absolvoval 13 soutěží vedle tradičního okresního kola ve Strakonicích, kde vedle útoku v součtu celého okresu může obsadili 5. místo. Útoky se ještě počítají pro pohár starostů. Za přednesení zprávy činnosti družstva mužů a žen. A nyní další bodem našeho programu je zpráva o činnosti malých hasičů sboru za opět období, kterou přečte vedoucí kolektivu malých hasičů, který Petr Kupeš. Nejvíce věnovali pořádnému sportu, a to královské disciplíně útoku od stroje. Soutěžili jsme ve dvou kategoriích mladší a starší žáci. Mladší bylo málo, a tak jsme místo v sedmi většinou dělali v pěti. Odběhnout v pěti je možné, ale je to určitý handicap. Soutěžní sezónu jsme jako každý rok zahájili o hospodaření sboru v uplynulém roce. Zpráva o hospodaření sboru SD na Poříčí pro volnou hromadu za období 2019. Vážený sboru za období roku 2019. Každému členovi sboru. Poprvé revizi hospodaření sboru předkládá tuto zprávu revizního sboru. Hlavní komise navrhuje jako předsedu, jako starostu sboru dobrovolných hasičů obce Poříčí pana inženýra Pavla Vaška. Má někdo jiný návrh? Dávám tedy hlasovat. Kdo je pro, aby navržený kandidát pan inženýr Pavel Vašek byl zvolen starostou sboru? Hasičské tradice, hasičského sportu a vlastně spolu.
spolupráce občanů navzájem. Takže ještě jednou děkuji panu starostovi Petru Prškovi. Dále bych chtěl poděkovat, už to tady všechno zaznělo, ale je mi... Co máš prsten, prosím tě? Chci se říct, že udělám navíkace. No, já jsem nervoz, já se čukni. Čukni si, že je hotové, čukni si. Co myslíš?